lékař z české vládní delegace do Soulu, kterého tamnější hygienička obvinila z obtěžování, zůstává v Jižní Koreji v rezidenci ambasády. Setkal se s koordinátorkou procesu a čeká na řádné rozhodnutí prokuratury. Prokurátorka si pana podplukovníka pozvala, aby se ho na určité věci doptala, komentoval v pátek český velvyslanec v zemi Gustav Slamečka.